A je to tu! Další den ve studiích Joeyho Drewa. Poslední dobou se to tady začíná pěkně hemžit lidmi. Ale pro mě je to tu pořád jenom špinavá podlaha jako vždycky. Je tu jen víc lidí, kdo by ji mohl zašpinit. Jediný, kdo mi tady nevadí, je paní Campbellová. Zamlouvá se mi. Ujistím se, abych chodil vysypávat odpadky každý den, jen abych věděl, jak se jí vede. Když už o ní mluvím, nedávno jsem jí slyšel, jak si povídá se Semim. Zdálo se mi, jako by mezi nimi byla nějaká magie. Ale kdo jsem, abych je soudil? Dokonce myslím, že si mě všimli, jak je sleduji. A tak jsem jen pokrčil rameny a řekl, mějte se, já odsud mizím.